bylo tady ticho. Což Petře. Ty jsi už nějaký paradý. Pojď sem. Přijde. Jako já. Přátelé, vystřelili ten problém, že tentokrát tady bylo moc ticho. Vlastně jedná se o to, že to ticho během toho šermu bylo v pořádku, ale to ticho, když přišli, to bylo úplně v nepořádku zase.